Yay! Ahoj, ze svý díry v kladu vás zdraví Černodan. Dneska už máme úterý, 5. března 2019, toto letí. Svátek má Mirek, Míra, takový mírný, mírový slovo, jméno. Ne, to jsem se překouk. Mírek má zítra svátek, dneska má Kazimír. Tak to Kazimír nám kazí Mirky, proto jsou Mirkové takový mrchy. Hajzlové Kazimírové. No a začneme tím, že se trochu prolistujeme v listárně. Od minulého pořadu jsem od vás dostal spoustu ohlasů kritických. A jeden takový šťavnatý, výživný, dlouhý napsal pan Josef Preisinger. Děkuji za takový obsáhlý koment. Já jsem minule mluvil o téhle knížce Boží blud, což vlastně je taková jako prostě o ateismu a vlastně zkoumá náboženství, že vlastně náboženství je pěkná, no, je dost na prd a víc škodí, než prospívá. A Josef Preisinger mi napsal: Dobrý den, pane Dane Černodane, píšu vám jako nepravověrný ateista. Já budu dělat, takhle budu dělat úvozovky a takhle budu dělat závorky, jo, abych nemusel říkat zbytečně, to je v závorce, to je v úvozovkách. Nepravověrný ateista, který se poněkud obává té možnosti, že by konečně zavládl ráj na zemi, jsem si vědom toho, že to jste neříkal. Až se kormidla konečně chopí kluci, co se neleknou nějakého toho nudisty cvičícího na bukových žebřinách. Pro ateisty Ježíška. Nejsem školený historik, ale domnívám se, že ateisté jako vládnoucí třída už mají v historii také nějaké ty zářezy v pažbě. Nacismus, komunismus, maoismus. Tak a tady bych to na chvilku zastavil. Tohle je klasický nedorozumění toho, jak vlastně veřejnost nebo spousta lidí chápe ateismus. Různí náboženští představitelé, vysocí duchovní a tak dále, prezentují ateismus jako druh náboženství. Dokonce, když pan Komárek recenzoval tuhle knížku ve svém pořadu 3 minuty s, nebo tak nějak se to jmenovalo, je to na YouTube, Komárek, Boží blud, najděte si to, tak hned na začátku říká: No, Richard Dawkins tady zakládá nový náboženství. Tohle je náboženská knížka, ve které Richard Dawkins založil neodarvinismus, ateistický neodarvinismus. Takže prostě jako každá náboženská knížka, bla, bla, bla. A mluví už o tom jako o náboženství. Sakra, ne! Náboženství, teda náboženství. Ateismus není náboženství. Ateismus je absence víry. Je to jako kdybyste osočili houbaře, teda jako kdybyste, tohle je svatá knížka všech houbařů, a nehoubaře byste osočili jako konkurenční směr, a nehoubaři prostě už mají taky určitě jako dost záseků v historii, protože věřím tomu, že takový nacistický Japonsko, tam byli skoro všichni nehoubaři, a podívejte se, jaký svinstva nehoubaři dělají, a co teprve v Číně, tam se už kor houby, a vlastně tam jo, tam jsou houby. Ale tak třeba já nevím, co se všechno děje všude možně ve světě, jo? Za hnusy. Houby se běžně ve světě tak nezbírají. Italové, ale nehoubaři. A podívejte se, Mussolini, co proved? Nehoubař jeden. Určitě na houby nechodil. Podobně absurdní to je. A když Komárek mluví o tom, že tady Richard Dawkins si založil nový náboženství a tím je ateismus, tak je to úplně stejný, jako kdyby řekl: a podívejte se, nehoubaři. Nehoubaři si založili nový náboženství a tohle je jejich svatá kniha. Jako je to prostě klasická snůška nehoubařských nesmyslů. Je to úplně debilní. Dobře, já jsem vzal prostě jiný atlas, ale kdybych vzal jakoukoliv jinou knížku, jo, někdo by mohl říct, no tohle je sekta ornitologů. Dobře, tak já dám příklad, jo. Vezmu tady třeba Kocoura Simona, který vůbec není atlas a vůbec se netýká žádného nějakého hobby, nějakého koníčku nebo tak, jo.
Takže prostě je to, kdyby Komárek mluvil o téhle knížce, jakože to je další atlas nějakých hobbystů, akorát toho tam mrzí, že ten kocour je furt stejný, všechny ty kočky jsou furt stejný. Jo, něco takového podobného. Prostě dobře, ateismus není náboženství. A ateisti nejsou žádná organizovaná skupina. Nemají nějaký společný ideály, nemají nějaký společný zákony, nebo prostě pravidla, nebo něco podobného. Ateismus je prostě nevěřící člověk. A může to být vrah, může to být pedofil, ale může to být taky vědec, který, já nevím, objeví něco, co hrozně moc pomůže lidstvu. Jo? Einstein byl ateista. A Stalin byl taky ateista. A co mají tyhle dva lidi společného? Nic. Jenom to, že prostě nevěřili v Boha. Kromě toho nacismus vůbec není ateistická ideologie. Nacismu Hitler byl věřící křesťan. Moc krát se k tomu sám hlásí i ve své knížce Mein Kampf, že je dobrým křesťanem. A já chápu jako ty tendence na křesťanů, jak si představovat Hitlera jako ateistu. Furt, já to pořád to slyším, Hitler byl ateista. Ne, nebyl. Byl to křesťan. I když nesnášel, byl proti té organizaci, byl proti církvi křesťanský, s tou se moc nemusel, ale byl to věřící člověk. Ale já chápu, jako když máte v klubu Hitlera, tak to vašemu klubu jako nedělá zrovna dobrou prestiž. Není to zrovna skupina, není to zrovna člověk, kterýho byste chtěli mít jako v partě. Takže proto chápu tu obrovskou masáž všech věřících a duchovních představovat Hitlera jako ateistu, ale ateista Hitler nebyl. A je hrozně vtipný, že naopak Einsteina si věřící přivlastňují a říkají, jo, to byl věřící, to byl křesťan, ten patřil k nám do klubu, jako, jo, ne. Einstein byl ateista a Hitler byl věřící. Takže to, že mají ateisti nějaký špatný historický zářezy na pažbě, je stejný tvrdit, jako že nehoubaři mají taky špatný zářezy v historii. Taky vraždili. No, OK. A co jako? Tak prostě nezbírali houby. Tak prostě Stalin nevěřil v Boha. Hergo, na to se musím ještě napít. Uf, takže doufám, že už jaksi nebudeme ateismus chápat jako konkurenční náboženství. Je to prostě absence víry. Nevíra v bohy, nevíra v nadpřirozeno. Což dává dost dobrý smysl. Pokračujeme. Totiž největší omyl mnohých ateistů, určitě ne všech, je ten, že kvůli náboženství se lidé navzájem tlučou po kebulích. Jistě, že mnohdy ano. Ano, kvůli náboženství se tlučou po kebulích. Jistě, je to nenávistná ideologie. Skoro každý náboženství je nenávistná ideologie. Jenže oni se tlučou do hlavy ne kvůli náboženství, ale kvůli ideologii. A je jedno, co je tou ideologií, jestli je to judaismus, náboženství. Křesťanství, náboženství. Islám, náboženství. Nacismus, ateismus. Ne, nacismus nebyl ateismus. Ti, kteří volili nacisty tenkrát ve 30. letech byli z drtivý většiny křesťani. Německo bylo křesťanský. Já nevím z kolika, ale z hodně procent. Možná z 85, z 90% voliči Hitlera byli věřící lidi, křesťani. Jo? Takže ne, prosím vás, nacismus není ateistická ideologie. Je postavená na hluboký víře a vezměte si, že Hitler byl i dost okultní, to byl opravdu nábožensky založený člověk. Akorát prostě tady je vidět ta masáž těch duchovních, jak se snaží Hitlera představovat jako ateistu. Komunismus, ateismus, ano, komunismus je ateistická ideologie, ale i dost nenávistná. Kromě toho, když se podíváte na to, jak komunismus vlastně fungoval, jaký měl struktury, co všechno vlastně ty drobné věci obnášely. Tak v čem byl k nerozeznání od třeba katolické církve?
prostě papež, nějaký vůdce, diktátor, jasný. Symbol, srp a kladivo, jasný. Svatá kniha, samozřejmě, Marxův kapitál, jasný. Nějaká taková ta inkvizice, to tam taky bylo. Všechny takový ty, jak to říct, takový ty modly nebo obrázky svatých, to tam taky bylo. Vzácný relikvie, kdy my se podíváme třeba na mumifikovaného Lenina, to je v podstatě to samé jako ostatky svatých. Jo. No a tak dále, a tak dále. Jako těch shodných hymna třeba, jo, prostě nějaká podobná píseň taková svatá a tak dále. Můžeme se podívat, jak ty věci vlastně, spousta těch věcí je shodných. A to nejenom jako s komunismem, ale i s nacismem a s hromadou totalitních ideologií. Jo, jde o to, jestli ta ideologie je totalitní nebo není. Jestli, já si nemyslím, že je špatná ideologie jako sama o sobě. Podle mě je prostě špatná totalitní ideologie. A to většina náboženství je. To byl i komunismus, nebo je. A když se podíváte na to, jak kam dneska se dostal komunismus v Severní Koreji, to už není ani omylem ateistická ideologie. To je, tam hraje velkou roli spiritualita v Kimově režimu. Jo? O tom, jak vlastně ty Kimové vystupují jak polobozy, jsou tam magie, jsou tam čáry a prostě, když umřel Kim Jong něco, tak ten fotr toho Kim Jong Una, co je dneska, tak hory pláčou a lesy pláčou a velryby v mořích pláčou a já nevím co, prostě opravdu, když se podíváte na ten systém, který tam je, tak to je něco mezi nábožensko-feudalisticko-komunistickou ideologií. Když už jsme u toho maoismu, tam okultismus nebo vlastně víra v nějaký nadpřirozeno nebo v něco taky docela hrála roli a třeba tradiční čínská medicína, která se odvolává v podstatě na šílený čáry máry zdravotnický, kterou prostě Mao zaved, tak to není ateistický. To prostě je hodně okultní, spiritualistický a tak dále. Jo. Takže ono často ty totalitní ideologie se často opírají o nějakou vyšší moc. Stalin byl teda ateista, to je myslím si dost bez debat, ale i on se opíral o vyšší moc a to byla vůle lidu. Samozřejmě je to dost abstraktní moc, teda jako abstraktní síla, protože vůle lidu, dobře to známe. Lidi se často neshodnou ani v hospodě, natož pak v jednom státě, jo? Ale můžete si tím zaklínat. Jo? Vůle lidu, vůle boží, tak chce lid. Jo? A jak to chcete dokázat, že to chce lid? Já to nechci, ty seš jedinec. Lid to chce. No a Pepa to taky nechce, ani Franta, no, jste malý ryby. Celý lid, ale to, ta množina to chce. Celá širá Rus. No a dokazujte, že to lid nechce. Jo? Já jsem se zase zakecal. Takže když Karl Marx tvrdil, že náboženství je opium lidstva, neměl pravdu, opium lidstva je ideologie. Záleží jaká. Jako podívejte se, tady zase u nás jsme se nechali snadno opít koblihou. Jo? To je prostě ideologie Andreje Babiše, která v podstatě je to hrozně lame udělaná ideologie, to, co tady představil Babiš. A lidi na to stejně skáčou, protože on v podstatě jediný, co slíbil, bude líp. Jak to udělat? Jak to zařídit? Nevíme. Ale bude líp. A tady máte koblihy a lidi na to skočili. Ale naštěstí ta Babišova ideologie není zase tak silná, jako když se opravdu propracuje. Takže je dobře, že jí Babiš tak nepropracoval. Že nevytvořil symboly a v podstatě takovou jako polovíru.
A otázka za tři bludišťáky. Může člověk jako homo sapiens vůbec žít bez jakékoliv nebo nějaké ideologie? PS. Jo, to pak bude PS. To jo, asi nemůže. Nějaká ideologie vždycky musí být. Jak říkám, jde jenom o to, jestli ta ideologie je nenávistná, jestli ta ideologie říká, my jsme vyvolení a kdo není s náma, je proti nám. To je nenávistná ideologie a to je náboženství. To je komunismus, to jsou prostě totalitní ideologie. Jakmile rozdělujou takhle skupiny, tak jsou to nenávistné ideologie, totalitní a ty jsou špatný. Ale pak jsou určitě i dobrý ideologie a není jich málo, je jich taky dost. Jak říkám, prostě jde o to, co je to za ideologii. No, asi tak. A křesťanství vyloženě rozděluje lidi, jo, a jak říkám, spousta náboženství. Vím, že to v té díře v Chebu, zvláště v únoru, je asi deprimující, ale kyblík optimismu vylitý na sledě by nebyl špatný nápad. A protože nejen v Chebu jsou díry v chlebu, prosím do příštího vysílání o dělíčky vytváří komiksového umělce, protože the show must go on. Já sakra už musím končit, už budu z hladu. Konec komentáře. Trocha optimismu. Čet jsem, jo dobře, tak optimismus. Já jsem si tady připravil takový, máme optimismus. Vleju vám optimismus. Totiž, brzo vyjde, a myslím, že to bude někdy v pátek, tenhle pátek vyjde toto. Čtyřlístek jubilejní, ne 50. číslo, ale prostě 50 let, co vyšel čtyřlístek, slavíme, gratulujeme. No, letí to. Bylo to v roce 69, kdy vyšlo první číslo. A tenkrát nikdo netušil, že bude vycházet ještě po 50 letech. Asi jako když zakládali Cimrmani divadlo, což bylo, myslím, taky v té době. Zdá se, že spousta věcí, které v té době byly založené, tak má trvanlivost. Ještě bych se... Večerníček, tyjo, kde byl založený Večerníček? Protože jestli byl založený v roce 69, nebo na konci 60. let. No, dobrý. Tak, dobrý. Tak, první Večerníček byl v roce 63 a takový nějaký jako ucelený, takovou tu ucelenou formu měl od roku 65. Tak, dobrý. A vlastně Večerníček zanik. A máš to. Ha. Kdybys byl založený Večerníčku v roce 69, mohl tady být s náma dodnes. Tak, nicméně, tohle číslo je unikátní, protože je tam spousta příběhů. No, je to prostě crossover. Jestli chcete vidět, jak čtyřlístek zavítá do světa Pazoura a Zoubka, kupte si to, musíte to mít, nebo do světa Morgany a Morgavsy, jděte do toho. Jo. To vám musím ukázat. Mně se hrozně líbí, jak ty tvůrci ten čtyřlístek kreslej, vždycky to výtvarno, jak je tam vidět, jo. Takže tady máme třeba ukázku, jak Filip Škoda kreslí Pindu, Fifinku, Bobíka a Mišpuldu. Tady zase můžete vidět, jak si s tím poradil Petr Kopl. Nebo pan Svitalský, taky Žůžo. To mě vždycky bavilo koukat se na ty výtvarné styly, když nějaký výrazný výtvarník si přizpůsobí cizí postavy. Nebo jako ne, no, cizí, od jiného autora. Tomáš Chlud, to je taky super. Ten jeho čtyřlístek je hodně takový svébytnej, svéráznej, to je super. Prostě jak to odpovídá jeho výtvarným pojetí. Čtyřlístek od pana Morkese, který dělá vrťapku a tady detektiva Vroubka. A ještě vám musím ukázat čtyřlístek od Nikarina, který má docela dobrý příběh. Tady je dokonce i s Šerikem Holmepsem a Rexíkem. No a zkrátka, je to veselé. A jestli chcete vidět můj čtyřlístek, tak
si to budete muset v pátek koupit. Hele, má to normálně 80 stran a stojí to 69 korun, to je prostě komiksová knížka, jako má to víc stran než Asterix. Takže jděte do toho, Čtyřlístek slaví 50 let, gratulujeme. A vtipný je, že tohle je číslo 665. A to následující číslo 666 vyjde příště v dubnu, tuším. Jo, myslím, že v dubnu. A bude to druhý čtyřlístek s tímhle číslem 666, do kterého budu kreslit. Protože kdysi dávno vyšla parodie Čtyřlístek, dětem vstup zakázan 666, kde jsem měl čtyřlístkovskou parodii. No a teď v 666 se budu mít Kňoura a Mníka. Ha, takže to se musí oslavit. John Williams, Jurský park. Ty akordy jsem si vymýšlel sám, takže někde to možná trochu zaskřípe, ale je to takovej punkovej Jurský park. No. Závěr, ten už je můj. Suchý březen. Jedno z posledních témat pro dnešní čmárník. Minule jsem vyhlásil pro sebe suchý březen, že prostě nebudu pít, abych se jaksi zregeneroval, detoxikoval. Sice je populárnější suchý únor, protože je nejkratší, ale prostě jak jsem minule říkal, únor je pro mě až moc depresivní měsíc a ten březen už přece jenom v sobě nese naději a člověk jako už má takovou tu větší sílu nepít, jo? Protože žít v únoru a nepít, to si člověk zadělává na pořádnou depresi. Takže máme už 5. a já 5. dnem nepiju. Ježíš, ten čaj je hořkej. To je černý čaj, já jsem si udělal pořádnou nálož. A je to teda hořký jak blázen. Ale je to aspoň pořádná síla, to člověka probere. Ale zajímavý na tom je to,
že piju nealkoholický piva a objevuju pestrou paletu nealkoholických piv. A je to hrozně zajímavý, protože já, jak jsem to dlouhodobě nesledoval, tak hromada pivovarů začala vyrábět docela ucházející nealko piva. A teda některý, jako, to si člověk říká, proč jako pít pivo? Mě totiž na pivu vždycky vadil ten alkohol, jo. Já mám hrozně rád pivní chuť a vadí mi, že když si dám třeba 6-7 piveček, takže už pak jako člověk hůř ovládá svůj exoskelet. A u toho nealko piva tyhle problémy nejsou a navíc existují piva, které fakt mají už libovou chuť. A asi zatím vede bakalář, nealkoholický bakalář, který teda je úžasný. A pak zelený ječmen. Birel zelený ječmen, to je bašta, ale z lahve. Z lahve, z plechu nějak je to divný. Z plechu to není takový. No, no a včera jsem zkoušel Bernarda jantarovýho, nealkoholického. Sliboval jsem si od toho něco pořádného, ale teda ten mě mírně zklamal. Takže zkusím si zase najít na večer bakaláře. Tak. Takže je to fajn, takový malej detox. Jo, a ještě, abych nezapomněl, dneska mě to pobavilo. Já tak samozřejmě vždycky mrknu na novinky, na Seznam, co tam je novýho a tak dál. Kromě toho, že poslední dobou se nějak často srážejí vlaky. Teďka před chvílí dneska v Brně zase se srazily nějaký vlaky, jako nevím, je to divný. Je to divný období, protože nejenom, že se srážejí vlaky u nás, ale oni umírají lidi. Jako ty známější, lidi umírají furt, ale prostě začal to Jiří Pomeje, pak zemřel pan Pecha, herec, kterýho jsem měl hrozně rád, pak zemřel Keith Flint, jako to jméno jsem asi úplně neznal, ale skupinu Prodigy samozřejmě znám, i toho frontmana od Vidění, vždycky to byla taková výrazná osobnost a no, on teďka zemřel. No a ve stejný den ještě umřel Luke Perry, herec z Beverly Hills, který jsem nikdy nesledoval, ale prostě toho herce jsem měl tak nějak jako zařazenýho někde, věděl jsem o něm a hlavně věděl jsem o něm díky Pátému elementu, kde prostě jako se mihnul a věděl jsem, že je to někdo slavný, když jsem to tenkrát sledoval poprvé v Pátém elementu. Vůbec jako Beverly Hills mě hrozně nebavilo. A nechápal jsem, co všechny moje vrstevníky na tom strašně baví, že to sledujou, a říkal jsem si, a tak třeba na to přijdu, až budu starší. Až prostě, třeba jsem ještě na tom mladej, baví mě prostě Kačeři Donaldi a Mickey Mouseové a Šmoulové a Asterixové a tyhle ty věci. A tak třeba až ze stárnu, budu tomu víc rozumět, až budu v pubertě. A pak si užiju tyhle ty seriály jako Melrose Place, Beverly Hills, Baywatch a tak dále. A do dneška fakt nechápu, co se na to těm lidem líbilo. No a vtipný je, a nikdy jsem jako neměl to období, že by mě to někdy bavilo. A vtipný je, že když teď mluvím se svýma vrstevníkama, tak taky říkají, já nechápu, co se mě, jak mě to mohlo bavit. Teď je to taková hovadina. No. To není jako, že bych chtěl nějak ukázat, že už tenkrát jsem byl jaksi, že jsem viděl dál a šír. Byl jsem moudřejší. Už v podstatě na základní škole jsem byl mladý kmet. To tím vůbec nechci naznačovat. Vzhledem k tomu, že mě pořád baví Kačeři, tak asi možná ještě mě čeká ten věk Melrose Place a Beverly Hills a Baywatch. No nic. Takže nám to nějak umírá, vlaky se srážejí. A kromě toho vlci nám decimujou muflony. Krása. Totiž, tohle je super článek.
Vlci zdecimovali unikátní stádo muflonů. Prosím vás, začínají mě na novinkách trochu hníst ty katastrofické titulky. Už když jsem to četl, tak jsem si říkal, co? Unikátní stádo muflonů? V čem může být stádo muflonů unikátní? Muflon je zdivočelá ovce. To je prostě... Na zdivočelých ovcích není nic unikátního. Ale tak jsem si řekl, no tak to jsem zvědavý, čím jsou ty mufloni unikátní, unikátnější než vlci. Jako jo. A teď tam prostě světově unikátní populaci muflonů zdecimovali vlci v Machově na Broumovsku. Vlčí smečka roztrhala polovinu 70 hlavého stáda. Tak jsem si říkal, aha, tak asi budou unikátní tím, že je to tak veliký stádo. Ochránci přírody ale upozorňují na to, že mufloni nepatří na Broumovsku k původním druhům a navíc se tady přemnožili. Jsem si řekl, aha, no jasný, no tak mufloni prostě to je, jsou zdivočilí ovce, tak je jasný, že prostě, co tady s nima. A tak čím jsou teda unikátní? No a dozvěděl jsem se, že unikátní jsou díky svým trofejím, myslivci z Machovského revíru nacházeli blablabla, blablabla. Unikátnost muflonů spočívala v hodnotě kvalitních trofejí, ceněných na miliony korun, kusy měly i silnou stavbu těla. Tak jsem si řekl, no jasný ty vole, prostě trofeje pro myslivce, pro ty lidi, co se vždycky na podzim ožerou a postřílejí se navzájem. Super, jako doprčic, to není unikátnost, jako to prostě, to je unikátnost pro myslivce, pro takový, jak to říct, lovuchtivý nadšence, který nemají peníze na to zaplatit si odstřel nosorožce někde v Africe, tak tady střílejí po divokých ovcích, no super. Jako doprčit. Fajn. Prostě, ale nejlepší je, že tam je i na konci řešení, že zkrátka ochranáři a myslivci se tak nějak, jakože to vypadá, že se dohodnou, že budou místa, kam vlci nebudou smět a bude se to nějak separovat. Takže jako v pohodě, v podstatě žádná zpráva, jo. Prostě myslivci přišli o trofeje a bude se to řešit a evidentně se to i vyřeší. Ale dobrý byly ty komentáře pod tím, jako novinkovský komentátoři, to je unikátní skupina lidí, to je, jak bych to řekl, výběr, já tam rád chodím jako takovej, jako pohled do mentality takových těch bodrých lidí, těch obyčejných, co si tak nějak, víte, takový ten opravdu ten, ta hospůdka pátý cenový skupiny, jo. A tady některé ty komentáře jsou naprostý luxus. Jako, kdybych chtěl, tak to nevymyslím. Někdo tady píše, to by mě tedy zajímalo, kam ty miliony za beztrestné rozkrádání státního majetku přišly. Nebo to stádo snad bylo soukromé? A navíc, myslivci v průběhu roku jen přihlíželi? Tak zde je něco podivného. Buď myslivci, nebo článek. My prostý lid, selsky uvažující, tohle nedává smysl. Já bych na to hrozně rád jako odpověděl, ale naštěstí už to udělal pan Koláček za mě. Četla jste vůbec tento článek? O jakých milionech za beztrestné rozkrádání státního majetku tady mluvíte? To jako vlka odsoudíte a pošlete ho za katr? Nejde vůbec o hodnotu trofeje ze strženého kusu, která je minimální. Co se prodává a za co se platí, je odstřel takového kusu. Když si lovec zaplatí, že může takový kus střelit, ulovit. Vlk je chráněn a tak myslivci opravdu mohli jen přihlížet. To si měli muflona odchytit, dát mu na hřbet sedlo a jezdit na něm, aby muflona nestrali vaci. No dobře, to už je taková jako taková kudrlinka nakonec. Jo? Ale prostě často ty lidi se rozčílejí nad něčím
a kritizují něco a hlavně stát a politika a tohle, aniž by fakt jako si ten článek přečetli. Podle mě opravdu ta paní si přečetla první tři odstavce a už nemohla a už to musela pustit ven. No, takže některé věci jsou tady... Některé jsou úplně mimo. Jo, tady třeba... Jako víte, jímá mě z toho trochu hrůza. Prostě to jsou normální voliči, to jsou lidi, kteří chodí k volbám a volejí lidi. A jejich hluboká neznalost obecných problémů je tak velkolepá, že si říkám, pane bože, a tyhle lidi rozhodují prostě o státu, o zemi. A často, no já tady zase někdo z Budějovic. Z českých Budějovic, jako ono to asi bude pravda, ale z českých Budějovic často chodí docela hrozný věci. Jako. Ale občas přijde i Budvar a to je dobrý artikl. Tak, pan z Budějovic. Vlci jsou jen mikroskopickou veličinou v celkových škodách způsobených ochránci přírody. Ochránce přírody musí být každý člověk, včetně politika. Placení ochránců z daní je vysoce kontraproduktivní a poškozuje přírodu. Například zavedení a podpora výroby elektřiny z fotovoltaiky, která je 12x dražší než ta z Temelína, bude stát občany naší země celkem... Ty vole, co je tohle za číslo? 800 bilionů korun. Tak už ani ne, miliardy. 800 bilionů korun. Tyto peníze musí lidé vydělat v továrnách zatěžujících životní prostředí. Fakt by to chtělo udělat nějakou takovouhle unikátní sbírku abstraktních myšlenek nebo takových undergroundových alternativních duševních pochodů, nebo jak to říct. Tohle je luxus. A já věřím, že to je dospělý člověk, že normálně tenhle člověk chodí k volbám a prostě nerozlišuje mezi ekologickými aktivisty, mezi ochránci přírody, lesníky, nerozlišuje mezi jaksi politickou lobby a vlastně celkově, když už jsme u té fotovoltaiky, kromě toho, že s vlkama nemá vůbec nic společného a ty lidi, kteří navrhují fotovoltaiku, nejsou ty samý lidi, kteří se starají tady u nás o přírodu, kteří tady chrání přírodu. Ale prostě jde o to, že když se navrhne zákon, který by byl i dobrý, viz ta fotovoltaika, tak projde přes spoustu zájmových skupin, který si z toho nakonec v důsledku udělají biznis. A to bohužel potkalo fotovoltaiku. Fotovoltaické články nebo vůbec jako solární panely a tak jsou nejlepší na střechách domů. Ne, aby prostě byly někde v polích. To ví každý ekolog. Jo? Každý člověk, který prostě se v tom trochu vyzná, tak ví, že to, jak to nakonec dopadlo, tak za to nemůže žádný rozumný ochránce přírody, za to můžou prostě politici, lobbysti a zájmové skupiny, který v tom viděli šanci, jak si vydělat ze státního rozpočtu a z dotací. Pak tady samozřejmě máme aktivisty, a to je taky dost dobrý rozlišovat mezi skutečnými ochránci přírody a aktivisty. Ochránce přírody, jako jsou třeba lesníci a tak dál, kteří se starají o les a vůbec o ty hospodářské lesy a tak dál, to jsou lidi, kteří na to mají školy. To jsou lidi, kteří jsou profesně v tomhle tom zdatní. Jsou to profesionálové. Jo? Rozumějí přírodě, vědí, co je pro ně dobrý, jsou to různí ekologové, a tak dál, a tak dál. Prostě jsou to lidi, kteří vědí, co a jak. Naproti tomu aktivisti, ekologický aktivisti, to je většinou dav, který o přírodě neví nic.
který v podstatě má rád roztomilý zvířátka a má nějaký takový extremistický myšlenky a názory a chtějí dělat revoluci v podstatě. Jo? A v podstatě ani je moc nezajímá, jestli tím reálně přírodě uškodějí nebo ne, to jim je de facto jedno. Oni chtějí prosadit hlavně svoji myšlenku, svoji věc. A to je velký rozdíl. A ochránci přírody, který tady u nás chránějí vlci, nejsou ekologický aktivisti. Ekologický aktivisti nejsou v tomhle oboru většinou nijak školení. Je to jenom prostě dav lidí, který to potřebuje ze sebe vybít a jako záminku si dá boj proti ničení přírody třeba. Jo? To, že vlastně napáchají víc škody, než pomůžou, to je už věc jiná. No, ale tady pán z Českých Budějovic, totálně neznalý problému, víte co, já si nemyslím, že by člověk v tom měl být nějak jako kovaný, nějak jako expert na životní prostředí nebo tak, ale do prčic rozdíl mezi lesníkem a ekologickým aktivistou, to by měl člověk jako vědět. Člověk, který má za sebou, nevím, základní vzdělání nebo střední vzdělání. Nebo takový člověk by mohl chápat, že zákony navrhovaný ochránci přírody jsou často znásilňovaný politickými a lobbystickými zájmy. Že prostě ten paskvil, který na konci vyjde, není to, co ochránci přírody navrhovali. Viz třeba biopaliva, jo. Dotace na řepku. Je prostě problém, to je Babiš, je typický příklad toho, jak zneužil, dejme tomu nějaký dobrý úmysl, něco s těma palivama dělat. Bohužel se to překopalo, přechroustalo politiky, který se často o tu problematiku ani nezajímají, ale prostě jenom vědí, že to bude dobře znít v předvolební kampani. Jo. Chráníme přírodu. Děláme biopaliva. A přesně takový lidi z Českých Budějovic, který o tom nevědí ani ty elementární věci, tak jim třeba, který jsou víc založený, tenhle evidentně není zeleně založený, ale který jsou třeba zeleně založený, tak jim na to skočí. Jenom prostě proto, že o tom prd vědí. A to je ten problém. Já neříkám, že vzdělanost vyřeší všechno, že vzdělanost vyřeší populismus, že vzdělanost vyřeší extremismus. Nevyřeší. Ale zmírní ty následky. Když opravdu se zaměříme, a teď tady budu mluvit jak nějaký tenhle ten, jo? Když opravdu se zaměříme na vzdělání, my už, naše generace to nespasí, naše generace, ta je odepsaná. Ale ta budoucí, když zkvalitníme školství, vzdělání, nasypeme do toho spoustu peněz a budeme se snažit, aby školství u nás bylo třeba na prvním místě, ale opravdu v takových těch prvních pěti prioritách, tak pak v budoucnu to může být dost dobrý. Jo? Protože novinkářský doupě nebude už jenom taková jako sociologická sonda, ale budou tam třeba i někdy některé podnětné myšlenky v daleké budoucnosti, když se provzdělá obyvatelstvo. No, to jsou jenom takový. Tak. Hele, to jsem zase zabrousil do nějakého bermudského trojúhelníku. Až skončí březen, tak už zase budu mluvit normálně. Slibuju. To je prostě tím, že teď chlastám hořkej tady. Tak se mějte pěkně, do příště vymyslím nějaké rozloučení. No a doufám, že vás to dneska pořádně nudilo, protože to byl záměr tohoto pořadu.